Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně opět podíváme na haul, na fashion haul. Já jsem moc ráda, protože tady to video vzniklo v rámci barterové spolupráce s e-shopem Floriday. Já jsem tady ten e-shop vůbec neznala a když jsem uviděla všechny ty věci, které tam nabízejí, tak jsem si nejdřív říkala, že to asi úplně nebude pro mě, protože ty věci byly hodně barevné, takový i abstraktní, zajímavý, ale úplně ne můj styl. Když jsem potom blíže tady ten e-shop prozkoumala, tak jsem zjistila, že tam mají hodně dobrý věci, hodně zajímavé věci za docela dobrý peníze. No a abych tady z té spolupráce neměla radost jenom já, ale i vy, tak jsme společně pro vás připravili 15% slevu na vaší objednávku, pokud si budete chtět udělat radost a budou se vám líbit, ať už moje věci nebo věci, které uvidíte na stránkách. Určitě vám dám odkaz dolů do popisku, tak se mrkněte a sleva je teda IVČA 15. A já jsem teda dostala docela obrovský balíček. Moc se na to těším, ještě jsem ho neotevřela a jsem hodně zvědavá, jestli mě ty věci sednou, jak v nich budu vypadat, určitě na mě uvidíte tady fotky nebo videa, ještě uvidím, jak to pojmu. Já se teda přiznám, že už si nepamatuju úplně všechno, co jsem se tam objednávala, protože shodou okolností se ještě naskytla jedna spolupráce tady v tom období, za což mám vždycky hroznou radost, protože vám můžu ukázat nějaký zajímavý netradiční content s věcma, který bych si třeba jen tak nepořídila a vy tak můžete poznat nějaký nový e-shop. Vím, že se mně tam líbilo to, že každá věc měla dokonale změřený obvaz. Že každá věc měla skvělé rozpis tabulky velikostí, že jste tam měli rozměřenou vlastně každou část vaší postavy. Já vždycky, když si objednávám z některého e-shopu, který neznám, tak nikdy nevím, jakou velikost zvolit. Vy, co máte menší velikosti, tak to je asi trošičku jednodušší. Každopádně bylo to tam fakt hezky popsané, takže pokud ty velikosti budou odpovídat tabulkám, tak bych měla být v pohodě a snad spokojená. Uvidíme. No a tak teďka už jdeme na to, protože já se nemůžu dočkat, u mě nic nemůže ležet dlouho na kupě, vždy to musím vidět hned a dneska jsem si řekla, že teda natočím i video, ať vidíte mé první dojmy z toho. Tak jdeme na to. Jak jsem právě řekla, nejdřív mi přišlo, že si tam moc věcí nevyberu, protože všechno bylo hodně barevné, hodně potištěné, ale s tak jako zvláštním stylem, úplně ne mým stylem, ale nakonec jsem si tam vybrala fakt moc pěkné věci a kdybych měla větší rozpočet, tak bych nakupovala, nakupovala a nakupovala, takže určitě se mrkněte a nenechte se třeba odradit prvním dojmem. Já vám tady sem dám určitě nějaký náhledový obrázky na to, jak ta stránka na mě na poprvé působila, ale někomu se tady to třeba líbí, proč ne? Mají tam nádherný plavky, ty tam taky jedny mám a na ty jsem teda hodně zvědavá a bojím se. Každopádně, jdem to otevřít. Ještě bych teda možná mohla říct, že bylo docela dost rychlý dodání, myslím si, že to tady bylo do 15-18 dnů, to jako z Číny určitě jde. A i to má hezký trakování toho balíčku, že vidíte, jak to jde postupně a přivezla mě to PPLka. Tak já na to nechci koukat, budu takhle lovit, jo? Tak jako první, tady mám něco květovaného. Je to zabalený tady v tak super pytlíčkách, co se mně hrozně líbí. Já si je vždycky nechávám, už jich mám doma spoustu, ale přijde mi to jako velmi praktický, když rádi cestujete. Já si do toho třeba dávám boty špinavý nebo prádlo a tak. Tak, uvidíme. Tady to by teda měly být šatičky. Je to z takového hezkého plátěného materiálu. No, tak to si teda nejsem úplně jistá, jestli mě to bude, ale asi jo. Je to teda na mě hodně netypický vzor, já úplně nejsem vzorový člověk, kor kytičkovi a kor takhle jako drobný potisk po celé délce věci, ale chtěla jsem trošku vystoupit v některých věcech ze své komfortní zóny, jako jo, mohlo by mě to být. V záběru je to přes celou obrazovku, takže snad ano. Materiál je velmi příjemný, já se přiznám, že v materiálech se úplně nevyznám, nevím, ale ten vzor je moc hezký, takový jarní, ale zároveň, když už je takhle hodně jemný, tak není jako extra výrazný, tím myslím jako svojí barvou. Materiálově je to příjemný a hlavně je to fakt hezky ušitý, nikde nečouhají žádný nitě a tak. Trošičku se bojím, aby mě to nebylo
po 3/4 lejtek. To je na mě úplně blbá dílka, protože já sama osobně nejsem jako extra vysoká, jsem menší a širší, takže to na mě vypadá fakt blbě, ale uvidíme, třeba to bude sedět akorát. Tak tyhle šaty ty mě teda bohužel neseděj svým střihem, protože tady, jak můžete vidět, se mě to zvedá nahoru. Já nevím, jestli je to na kameře kloudně vidět, ale měla bych to mít takhle hezky dole. Bohužel mám na to teda větší prsa, jo? Jinak ta velikost by byla dobrá, ale nesedí mi to tady. A myslím si, že ani ta dílka na mě není ideální, já bych to zase potřebovala, no asi tak takhle, k těm kolenům to by vypadalo podle mě trošičku lépe. Každopádně ten materiál je ze všech těch šatů, který jsem tu měla, určitě nejlepší a to zpracování je taky moc pěkný, takže je to škoda. No nevadí, co se dá dělat, aspoň bude mít radost nějaká moje kamarádka, která nemá takový velký prsa. Přiznám se, že takhle si v tom přijdu jako takový prapodivný noční košili. I ten vzor na mě asi není úplně ideální, takže to poputuje dál. Tak, přisouváme a taháme další věc. No, tak na tohle jsem byla hodně zvědavá. Tady tohle by měl být totiž takovej svetrokabátek, který tam měl pouze jednu jedinou fotku a ta byla ze zadu, takže já jsem si vůbec nedovedla představit, jak vypadá. Měli ho tam ještě, já jsem si myslím vybrala krátkej, ke kolenům zhruba, do půlky stehen, dejme tomu, a měli ho tam až i na zem, ale to vím, že bych asi jakoby neunosila. Mně se hrozně líbil, jak vypadal ze zadu, protože byl takový netradiční. Měl tam právě, jak se tomu říká, glitry? Jo, asi glitry. Měl tam přesně tohle, myslím. A to mě přišlo takový zajímavý, nic takovýho doma já nemám, já jsem takový jako úzkoprsej člověk, ale jak říkám, komfortní zóna, když už mám tu možnost něco vyzkoušet. No a taky moc nemám ráda hnědou barvu. Jako ono to není úplně hnědý, je to takový světle, béžový, camel, ale, ta hnědá tam trošku je. No a ukažte teda, jak to vypadá. No a vypadá to ale jako dobře. Svetřík má teda takhle kapucku, tady kouká nitka. Ten svetřík má takovouhle kapucu, která je teda takhle, jak vidíte, posetá tady těma glitříkama, který samozřejmě, když takhle děláte, tak se buď to ukazujou nebo neukazujou, což mně přijde boží, je to prostě takový zajímavý prvek, nápaditej, netradiční, jo. To se mně vždycky líbilo, když to měli děti na tričku, tak jsem se s tím takhle ráda hrála. Je to fakt zajímavý, i když v dnešní době už tradiční, ale v mém šatníku netradiční. Potom zezadu to má takovýhle nápis, přímo uprostřed zad. Já sedím dost blízko, tak bohužel to líp nejde ukázat, ale kdybych měla kameru dál, tak zase mě sem nedosvítí světlo a tak. Potom to má teda takovejhle jakoby rukav, vypadá to fakt pěkně, jako moc se mi to líbí. Hlavně je to kvalitní materiál, je to krásně upletený, je to teda kardigan, nemá to zapínání žádný a líp to zase uvidíte na mě. Tak, tady ten svetřík, ten je boží, ten se mi moc líbí. Možná jsem mohla mít o číslo menší, protože vidíte, ty rukávy jsou docela dlouhý, ale je to takový jakoby oversize, dá se to takhle hezky ohnout, jo? Takže jakoby je úplně v pohodě. Já si radši vždycky, když si nejsem jistá, tady z těch e-shopů, který neznám, beru o číslo radši větší. Říkám si, přece jenom nejsem úplně štíhla, takže když to bude volnější, ne obtucle, tak to bude vypadat lépe a budu víc spokojená s tím, takže jsem ráda, že je to prostě volnější, než aby to bylo malý. Zrovna tady u toho kousku jsem brala teda o číslo větší, takže pokud si taky nejste jistí, klidně můžete vzít svoji vlastní velikost, nemusíte nadčíslovávat. Ale je to teda krásně teploučký, člověk si v tom přijde jako v bavlnce. Možná fakt to mohlo být menší, protože ty rukávy taky úplně neseděj, ale není problém fakt to takhle ohrnout a vypadá to dobře, si myslím. A ta kapucka, ta je super roztomilá. Tak, hrabeme dál, ježiš, tohle miluju, to jsou prostě vždycky jako Vánoce. Potom tady mám něco fialového, nebo takhle, já miluju fialovou barvu, jo, vidíte? Miluju fialovou barvu, ale
Nemám nic fialového, pořídila jsem si mikinu ze Zalanda, mohli jste ji vidět na mém Instagramu, kdo mě nesleduje, tak můžete, jsem tam jako Ivčapr, dávám tam občas nějaký fotky a tak. A ta mikina je nádherná, boží, já jsem si ji koupila, určitě ji uvidíte potom v nějakém Zalando holu, ale vrátila jsem jí, protože byla hrozně obří. Ale ta barva fialová mě tak nahlodala, že mě jako docela jde, cítila jsem se v ní hezky. A když jsem tam uviděla teda tady tyhle ty šaty nebo tuniku, tak jsem si řekla, že to zkusím. Tady ten materiál je... Já už mám, kdo mě znáte delší dobu, tak víte, že mám červený, modrý, černý a zelený khaki šaty z AliExpressu a jsou to ty stejné šaty, jenom mají různé barvy. Já jsem se strašně totiž oblíbila a moc ráda v nich v létě chodím. Ten materiál je naprosto stejný. Na první dotek je velmi příjemný, ale takový neprodyšný, spíš takový jako plavkový. Když ho ale nosíte, tak zjistíte, že je boží, protože na něm není nic vidět. Když se vám namočí, okamžitě uschne. Takže jako takovýhle materiál chcete na letní šaty někam k moři a tak. Je lehce obcucávací, což jakoby úplně ideální není, pokud jste větší, ale jinak dobrý. No tady to úplně takhle, jako barva je boží, to je nádherná. Neonově taková elektrik fialová, která jako hodně svítí. Ale úplně bych neřekla, že to jsou šaty, přijde mě to dost krátký, asi to budu spíš nosit jako tričko. Tady ta tričko tunika je opravdu moc příjemná, hezká, barva je superová, to se mně moc líbí. Myslím si, že mě i svědčí. Co se týče toho materiálu a provedení, tak je to takový jakoby obyčejný tričko. Nevím, je mě to možná volnější, je to v pohodě, aspoň to neobcucává postavu a jako jo, proč ne, líbí se mě to. Je to prostě takový simple. No a pak tahám něco, na co jsem se hodně těšila, zároveň se toho hodně bojím. Objednala jsem se tam totiž kabátek. Jak vidíte, je rozjetý zipek, takže jak vidíte, v takový, byla to růžová barva, takhle bych spíš řekla, že to je zase dohnědá, ale nic takovýhleho vůbec nemám, takže se nebudu asi zlobit, že to není úplně taková ta pudrově růžová, ale spíš koňaková. Trošku se bojím, že mě to bude malý, já úplně jako nevím ty velikosti, ale kouknu si na to, no a to mě malý nebude, hurá, je to takový ten podzimně jarní kabát, no a je to teda super si myslím, je to takový ten hezký materiál, takový ten flaušovej, doufám, že to nebude moc kousat, tady vidím knoflíčky takhle a má to teda i knoflíčky tady. Miluju, když mají kabáty zapínání, když nejsou jenom na takový ten pásek, protože v tom si úplně nepřijdu hezky, jak se to jako utáhnu, tak mě pak vyjedou ty boky a tak. Takže mohlo by to sedět pěkně, no a hnědou ještě nemám, tak uvidíme, snad to nebude jako kousat, ale nemuselo by, každopádně v tom nebudu určitě chodit nahá, budu potom mít nějaký tričko s dlouhým asi rukávem, protože to je takový přechodový kabátek. No tak za mě super a ani nevypadá, že je krátkej a kapsy to má falešný. Tak kabát, ten se mně velice líbí, opět myslím si, že je to velmi lichotivý kousek. Zase, vzala jsem si ho o číslo větší radši, takže je mě takový volnější. Myslím si, že si ho trošičku upravím a to tím stylem, že abych tady neměla takhle zbytečně hodně prostoru, i když on může působit jako oversize. Já mám radši, když mi to jakoby zdůrazňuje trošku ty mý křivky, když už je teda mám. Takže si asi trošičku takhle popošiju knoflíky, abych to měla víc na tělo a myslím si, že to bude naprosto super. Ale i takhle otevřeně to vypadá hezky, je hezky splývavý a fakt nekouše, je to příjemný materiál, který si myslím, že bude docela i teplej tady na to období. Tak, předposlední věc je, no tak na tohle se taky těším, já jsem si tam vybrala fakt krásné věci a podle toho, co zatím přišlo, tak jsem úplně nadšená, doopravdy se mě moc líbí. Tak a potom jsem tam vybrala takovýhle šaty letní a to musím říct, že na první pohmat je teda takový zvláštnější materiál, ten asi se mně
upřímně moc nelíbí. Řekla bych, že bude se v něm člověk v létě potit. I když je hodně podobný tomuhle tomu fialovýmu. No, tady ten je trošičku víc umělej, ale zase je lehoučkej, jako pírko. Uvidíme, takhle se mě to fakt špatně hodnotí. Každopádně jsou to takový šaty nebo tunika, uvidím ještě, jak to bude dlouhý, tam to měli spíš jako šaty, teď jsem se do toho úplně zamotala. A má to takovejhle jako hodně volnej, rozevlátej. Ačkový střih s takovým kanírkem na konci a tady to má taky takovýhle jakoby předěl v oblasti prsou a rukávky jsou to takovýhle jakoby zvonečkový. Říkám vám, tenhle celý nákup je mimo moji komfortní zónu, ale moc se jako na to těším, že vyzkouším něco novýho, protože normálně bych asi vždycky šáhla po něčem, co vím, že je jistota pro mě. Ale díky tomu, že to bylo zadarmo, tak jsem si mohla trošičku víc riskovat a nebylo by mě líto těch vyhozených peněz. Což jako chápu, že vy, když si to budete kupovat, tak nevíte, do čeho jdete. Na druhou stranu vidíte, že to vypadá dobře. Barvička je taky hezká na léto, k takový bledě modrý džísce, bílý tenisky, nebo i jakoby sandálky samozřejmě, ale bílý tenisky, to je víc můj styl, takže super spokojenost a myslím si, že jako to nebude vůbec marný, hlavně v tom člověk nebude obcuclej. Nebude. Ty šaty, musím říct, že jsem s nima moc spokojená. Ano, jsou hodně široký, doopravdy lehoučký. Vzadu, jak vidíte, jsou trošičku delší než vepředu, což bych možná uvítala o kousíček delší, ale dá se to přežít. Myslím si, že právě třeba v parných letních dech a na dovolenou to bude naprosto ideální. Nikde neobcucávají, líbí se mě to moc. Ten materiál je trošičku víc umělej, ale myslím si, že zase bude hezky schnout rychle. Barvička je pěkná, já mám růžovou moc ráda, docela často ji nosím, ale nenosím takovýhle vzorovaný věci. Vypadá to trošičku, že to jsou takový jemný kytičky, takže takhle a líbí se mi to, přijdu se v tom jako princezna. A jak už jsem naznačila v úvodu, poslední věcí budou plavky. A ty byly hrozně krásný na té modelce, moc se mi líbily. Doufám, že letos využiju, aspoň jednou. A uvidíme teda, jestli mě vůbec budou, protože po prsí změřit a tak celkově to je někdy boj. Možná by se tam mohly holky nadspat, ale jsou krásný teda. No, trošku mám strach, že mě budou malý, ale jsou nádherný. Ten vzor je doopravdy boží, jsou krásně udělaný, že by to ty prsa mohlo hezky držet. Já doufám, že tam prostě padnou, no. Tak uvidíme, každopádně vypadají teda takhle, ta barvička je fakt suprová, plavek tam měli hrozně moc krásnej a pokud nejste plus size, tak tam byl ještě větší výběr. Takže určitě doporučuji mrknout i na plavečky, vypadají fakt hezky a spodek je k tomu úplně obyčejný, jo, tak to nebude. Takhle krásně do modra. Já modrý plavky nemám a modrou mám ráda, takže se mně to líbilo. Doufám, že nebudou hodně nízký. Vypadají trošku, že jako to břicho úplně nezakrejou. A líbí se mi, že k tomu poslali i teda tady tuhletu vložku. No a co se týče plavek, tak ty mám na sobě, úplně se vám asi odhalovat nebudu. Vypadají fakt hezky na postavě, každopádně kalhotky nemají moc utaženou gumu, takže mě budou padat, když budu plavat. Určitě to bude spravit nějako. Kdybych měla o číslo menší, tak by mě určitě neseděl vršek. Každopádně teďka mě sedí takhle jakoby docela pěkně, ale obvod je hrozně velký. Já jsem si to tam nedala do toho zakliknutí, ale musela jsem si to tam zavázat, aby mě to vůbec nedrželo a prsa by mě lezly spodem. Ale jsem ráda, že jinak se tam nacpaly pěkně. Takže myslím si, že se to vymyslí, vymazlí a bude to top. A jak už jste u mě zvyklí, krátký reels. Na těch sáčkách mají takový super heslo Beautiful clothes make beautiful people. A v češtině pro neangličtináře krásné oblečení dělá krásné lidi. Šaty dělají člověka. Je to tak.
Doufám, že se vám ty věci líbily. Za mě teda takhle z prvního dojmu naprosto super. Jsem moc nadšená a spokojená a uvidíme, jak to bude na mě vypadat. Dejte mi prosím dolů do komentářů vědět, co se vám líbilo nebo jestli se vám něco nelíbilo, protože všichni máme různý vkus. Když si budete chtět udělat radost, tak určitě nezapomeňte na slevový kód, abyste to měli o trošku levnější. A doufám, že se vám videjko líbilo. Já jsem teda fakt spokojená a mějte se moc hezky. Ahoj!